Ahoj, vítejte u Očima metrobusu. Dneska se budeme zabývat magistrálou. Je to dálnice, která prochází centrem Prahy a magistrát v tuhle chvíli řeší, co s ní. Jestli má smysl tak, jak je, nebo by se místo ní měla třeba zavést pěší zóna, magistrála zakopat pod zem, a nebo na ní zavést nějaká nová autobusová linka, která by odlehčovala jejímu vytížení. Ptám se na názory ostatních redaktorů. Magistrála potřebuje především stavební úpravu. Omezit prostor pro auta. Potom můžeme přemýšlet o autobusech a dalších úpravách. Samozřejmě nejlepší by bylo tuhletu tepnu zcela zrušit. Dostat auta třeba pod zem. A vůbec, aby zanikla celá tahleta socialistická jizva Prahy. Ale potom další věc je, jako jak vůbec by ty autobusy tam byly efektivní, když by vlastně kopírovaly trasu C. Podle mě se v případě magistrály jedná o velkou komunistickou jizvu, která tady zbyla. Jsem pro její postupné sklidnění, zhumanizování, dále zvedení do jedné obousměrné ulice, z té druhé udělání pěší zóny a takhle postupně přeměnit až na normální městskou ulici. Na toto nemám úplně jasný názor. Magistrálu bych asi zrušil úplně, hlavně v centru, nebo minimálně omezil pro auta. Ale autobusům bych ji třeba přenechal rád i přesto, že tam máme C-čko. Protože někdy, když někdo jede jenom kousek, tak je pro něj zbytečné lézt dolů do metra a radši pojede autobusem. Dálnice doprostřed města nepatří, takže magistrálu určitě sklidnit, zmenšit počet pruhů, udělat přechody pro chodce. Autobusová linka by tam mohla vést, otázka, jestli se chytí, to se musí zkusit, to nedokážu předpovídat. Při dnešní situaci určitě ne. Během dopravních špiček je magistrála plná aut, takže by se jednalo o extrémně nespolehlivý způsob dopravy. Navíc pod ní z velké části vede metro s docela vysokým množstvím stanic. Magistrála je komunistický přežitek. Lidem vadí, zpomaluje dopravu a vůbec by tam neměla co dělat. Bylo by dobré ji zavést buď pod zem, nebo postavit lepší obchvatovou cestu, která by ji zcela nahradila. Nevím, jak tento problém chce Praha ani kdykoliv jiný řešit. Magistrála je jeden velký problém, který bohužel se v momentální době nehodí řešit. Jsou tu aktuálnější témata a magistrálu bych teda posudil až něco níž. Thank you.